Ano, je to tak. Nově ve hře můžete mít leguána v bytě. V dnešním videu si ukážeme, jak na to. Abyste měli leguána v bytě, tak musíte nejprve sehnat leguání vejce. To se sežene v misi Heist, když jste v bytě Yorinoba Arasaki. Tak pokud stojíte u výtahu a dáte se doleva, tak vlevo je socha, kde je leguán pravej živej a pod ním leží vejce leguána, který vy musíte sebrat. Já jsem sem šel až po té misi Heist pomocí modu, takže ten leguán živej byl trochu buglej, ale pokud sem půjdete přímo při té misi Heist, tak ten leguán by měl být normálně živej a měl by se hejbat a vedle něj by mělo být to vejce, takže to vejce musíte sebrat. No a potom, když jdete do svého bytu, tak tady máte misku, kam to vejce můžete položit. No a pak jenom čekat. A čekat. A čekat. Můžete se jí stavět na hlavu, můžete na něj mířit. Ale fakt, tady to trvá strašně dlouho. Takže doporučuji přetáčet čas. Já jsem ten čas přetočil o den dopředu asi 30krát, možná víckrát. Opravdu to dá strašně času, než se vám ten leguán vylíhne. Pokud tam to nespěcháte, tak prostě běžte dělat jináčí questy po té misi Heist. Vůbec si toho nevšímejte a budete mít překvápko, až jednou přijdete do bytu, tak se vám ten leguán vylíhne. Je to nový přídavek teďka do nového peče a myslím si, že takovejhlech drobností, takovejhlech změn tam bude víc. Takže kdybych to nějakou opět narazil, tak vám dám rozhodně vědět v podobě videa. Takže pokud ještě náhodou nemáte leguána, tak si pro něj běžte. Já jsem použil mod Freefly, kterým jsem vyletěl do Compeki Plaza toho bytu a tam jsem to vajíčko sebral. Takže buď to můžete použít mod, anebo prostě až budete hrát novou hru, tak v tom bytu seberte to vajíčko a máte to naprosto jasný. Děkuju moc krát za shlédnutí, děkuju moc krát za případný like nebo odběr, děkuju moc krát všem členům tady na YouTube a já doufám, že se uvidíme u dalšího videa.